Takže já vás zdravím u mé informačky. Mám už svého prvního odběratele. Dostal jsem ho za tutoriál na Hexit pro Varese a já bych se vám chtěl říct, že začnu natáčet různé tutoriály a také hry. Mám tady docela hodně her, ale pokud máte nějaký jiný nápad na hru, tak mi ji napište a já si ji zkusím nějak sehnat. Mám tady Vovko, Rock of the Age, Play Need for Speed Most Wanted 2012, LOLko, Minecraft, tady mám Varese Minecraft, po kterém jsem zkoušel ten Hexit, mám tady Mass Effect 3, Marvel Heroes, Game Dev Tycoon, Far Cry 3, Dota 2, Devil May Cry, Counter Strike, Ultimu Online a Need for Speed World. A když tak mi napište. Ještě bych se vás chtěl zeptat, pokud máte někdo zájem o nějaký tutoriál, tak mi napište do komentářů. Může to být úplně cokoliv, co se dá takhle jako nějak sehnat a já se na to podívám, zkusím to a když tak vám dám video na YouTube. A po případě bych se vám omluvím, kdyby to nějak nešlo. Takže já se s vámi loučím, děkuji, že jste si prohlídli tuhle moji krátkou informačku, odebírejte mi, dávejte mi lajky a já vám strašně děkuji, a takže čau čau.